Zkusíme vytáhnout Rocky Wembyho z nových Prison 2324 a ukážeme si nějaké pěkné nové karty, které mi přišly do sbírky. Ahoj, zdravím všichni zběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show & Tell, ve kterém si ukážeme basketbalové karty a ukážeme si i nějaké basketbalové balíčky. Přišla mi zásilka od cardnation.cz, kde jsem chtěl vyzkoušet nové Prism 2324. Už jsme párkrát zkoušeli vytáhnout nějaké rookie karty Viktora Wembanyamy, zatím se nám to nepodařilo a vzal jsem jeden value pack, který stál asi 800. A k tomu jeden retail balíček nových Prism, což je taková stěžení série. Pokud vám jde o basket a o Panini, přirovnal bych to asi k OPG Platinum pro ty lesklé karty. Prism si pamatujete z OK. A od kluku vlastně z Nymburka CardsNation.cz určitě doporučím, dělají i pravidelné group breaky. Tak jsem si nechal z balíčky poslat karty, které mi přišly od nich z breaku, tak také přišly, tak se na ně podíváme. A z Ameriky mi přišly další karty do sbírek, tak se na ně mrkneme. To nejdůležitější jsou ty balíčky. Nevím, jestli to tím odstartovat, nebo si to necháme nakonec. A budu šťastný a odrazí se to na celém tom videu, nebo budu zklamaný a kdyby se to odrazilo, tak si necháme nakonec, pokud jste tady jenom kvůli balíčkům, tak to můžete přeskočit. Ale my se mrkneme, co nám teda přišlo asi ze 3 nebo ze 4 breaků, co si pořádali. A nějaké karty, jestli tam bylo něco do sbírek. Tak začněme. Miami Heat jsem měl v nějakém breaku. Dřív to měli hlavně random, teď už dělají i pick your team, že si můžete koupit přímo svůj tým. Tady na něm šli Miami Heat a tohle jsou Illusions. Myslím, že je to ze série Chronicles Hero a Oladipo. Potom Hoops Premium Stock, co jsou vlastně lesklé varianty k Hoopsům. Adebayo, Robinson, Dragic, Derrick Jones, J. Crowder. A byly tam Flux. Taková zajímavá série, ještě dneska tady uvidíme. To byl Kyle Lowry a na Illusions Jimmy Butler, to si myslím, že bude řadovka. Ty modré budou paralelky Sapphire, Rookie Casey Okpala. A potom tady jsem měl Charlotte Hornets v nějakém breaku, kde jsem byl docela vysoko. Bral jsem Hornets kvůli jednomu nováčkovi. Tady je Mark Williams, Flux Rookie, Lamelo Ball, Flow Motion, Terry Rozier, Season Highlights, pěkný insert, Wayne Bacon, Gordon Hayward na Flux, Terry Rozier, Allegiance a tady je ten nováček a je to Brandon Miller na mé oblíbené série Panini Court Kings a je to Rookies 1, mají tam hned několik variant Rookies 1, 2, 3 a nevím, jestli jsou i 4. Jenom, to jsou tedy paralelní verze. Vzácnější ta jednička je ta nejzákladnější, ale vypadá super. A pokud jste viděli Bradna Millera hrát, za mě je to super nováček. Všichni samozřejmě se soustředí na Wembyho, ale jsou tam i další hráči. A právě Brandon Miller vypadá solidně, takže z téhle karty jsem měl velkou radost. Zatím si ho nechám, uvidíme, co Miller předvede v další sezóně. Jak jste mohli vidět, chytl jsem jich podpis, v jednom breaku jsem bral Toronto. Potřeboval bych prohodit hráče, tady je David Johnson, rookie podpis, rated rookie out z Donruss Optic. 20-kový podpis je super, bohužel hráč nic moc, ale ve stejném breaku se podařil hráč, kvůli kterému jsem Toronto bral, to je Scottie Barnes. Rated rookie, tady to Disco Prism. Hodně cená karta. Nebo hodně cená. Je to cená karta, pokud se Scottie Barnesovi bude dařit. Vlastně první rok hrál velice dobře, ten druhý byl trochu slabší, ale celé Toronto prochází menší představou. Teď tam přišel hráč, kterého jsem vlastně sbíral v Knicks, jmenoval Quickly a taky RJ Barrett, takže Toronto budu sledovat. Uvidíme, každopádně z téhle karty jsem měl taky velkou radost. Taky si ho nechám a mrkneme, co tam ještě teda bylo dále. Gary Trent Jr., David Johnson v základu. Ano, ten je v Knicks, tady Scottie Barnes na řadovce, Gary Trent, Pascal Siakam už je v Indianě a okno Anubi. Tady je v Knicks a v dalším breaku jsem měl to štěstí, to byl právě ten picker tým a nikdo nebral Lakers. Tak jsem to zkusil, v Hoops jsem chytil limitovanou parálku, bohužel, Max Christie je fajn,
Já jsem rád jeho otce, Daga Christieho, který Lakers asi neměl moc v oblibě, nebo ze Sacramento. A tady je jeho syn, co se snaží prosadit v Lakers, 14.99, chytnout limitovanou paralelku z Hoopsu je fajn, ale Lakers berete kvůli jiným jménům, a to je LeBron James. A tady insert z Revolution Supernova, taky parádní Jalen Hood Schifino, přiznám se, že tohohle nováčka jsem ani pořádně hrát Lakers neviděl, a to jsem v zápasu viděl dost. Rookie Revolution, Maxwell Lewis, Rookie z Revolution, Rui Hachimura, toho mám rád, řadovky Revolution, nádherný karty, opět Jalen Hood na Rising z Hoopsu a další insert LeBrona, Triumph Fluxu, takže celkově velká spokojenost z breaky u kluků. No, určitě si najdete Nymburk Breaks, dám vám odkaz určitě do popisu videa a můžu doporučit, jsou takový fajn příjemný breaky. Tak, co tu mám dál, karty z Ameriky do sbírek, kde vlastně kromě hokeje přišly další sporty, původně jsem chtěl další sporty dát dohromady, ale spojil jsem to s touhle zásekou, takže tu mám jenom basket. Jako první kartu si ukážeme řadovou kartu ze série Photogenic, to nový výtvor, nebo novější výtvor od Panini. Možná teda nebudu mít dlouhé trvání, když Panini končí. Nicméně jsem si chtěl vzít jednu na zkoušku, řadovou kartu. Jak název napovídá, je to o těch záběrech na té řadové kartě, nebo na té kartě celkově. Prostě se to soustředí hlavně na tu fotku, jsou tam hodně originální záběry. Tak jsem vyzkoušel si vzít jednu řadovku, tady mám konkrétně De'Arona Foxe ze Sacramento Kings, parádní záběr, ale jsou tam o dost lepší, vzal jsem vlastně levnější, která se mi líbila, naživo super, takže se rozhodl pozbírat celý set těchto řadových karet. 21-22 je první ročník, takže ten první ročník se pokusím se skládat. Pak tu máme Road to the Finals NBA Hoops, už jsme si to ukazovali párkrát, že vlastně každý zápas playoff je zaznamenán jednou kartou. Podle průběhu vlastně první kolo má nejvyšší limit 2018, podle roku, ve kterém se to hrálo, druhé kolo už má nižší limit a finále má nejnižší limit. A vlastně když pozbíráte všechny karty, máte tady konkrétní zápas, tady je první kolo, pátý zápas mezi Utah Jazz a Oklahoma Thunder a na kartě vždycky nejlepší hráč daného týmu. Vzadu máte potom popsaný ten zápas s přesným výsledkem. Je to taková kronika celého playoff, takže tohle pozbírat bude super. A tady jeden z prvních ročníků, kdy to vlastně začalo 2014. NBA Finals, Dwayne Wade, první zápas z prvního kola mezi Charlotte a Miami Heat, které tehdy vlastně válcovalo NBA. Takže bude to ještě dlouhá cesta tohle celé pozbírat. No a pak tu máme hromádku refraktor karet, tudíž Holo a Silver Prism, co se týče upaniny, jsou to tyhle lesklé stříbrné karty. Parálky, které sbírám prostě napříč sporty, oblíbené hráče, kteří mě nějak zaujali. Je tady Kawhi Leonard na selektech, nedoceněný hráč, to stejné platí o Jamal Murraymu, rozehrávač Denveru, a pak už vzácnější, a to konkrétně Tyrese Maxey, rookie ze selektu, rozehrávač Philadelphia, ale to jsem hodně fandil, bohužel to nevyšlo, Dallasu Mavericks ve finále. Na západě jsem vlastně fandil Dallasu a Minnesota se střetli ve finále konference, Kyrie Irving. A tady borec, který prorazil nejvíc v tom playoff, jehož karty raketově vyletěly, já jsem měl to štěstí, že jsem trošku předpovídal a jeho karty jsem hodně nakoupil, pak jsem hodně roký karet prodal, ale nechal jsem si do sbírky Silver Prismy, tohle je vlastně z jeho už druhého nebo třetího roku v NBA. A tady jsou contenders opty, které jsou silnější a jsou vzácnější. A i ten box stojí celkem dost, je to zajímavá série. Takže tohle je první rok, ten se mi graficky tolik nelíbí, nebo sophomore ročník Antonio Edwardse, ale tady tenhle rok se mi líbí náramně. A to je 22-23, já s tím mám obrovskou radost. No a nakonec tu mám dvě rookie Silver Prism, nebo Silver, tohle je ze série Flux, je rookie insert. Takový zajímavě barevný, ale ta zelená, která mi na světě celkem jde. Ale
potom právě z Prismu. Je to taky insert, není to přímo, kdyby true rookie card, je to insert nováčkovský, ale v silver variantě. Taky počátečnice nabral nějakých 7-8 dolarů, pak to vyletělo až ke 30, to trošku stabilizovalo asi. Ale moc dolů to nepůjde vzhledem tomu, co Anthony Edwards předváděl v playoff i na olympiádě. Takže to byly silver paralelky a zakončíme to mojí druhou takovou multisportovní sbírkou. A to je série Panini Spectra, nádherná série, kdy se mi podařilo získat Janisovu řadovku, bohužel jsou tyhle trošku tenčí. A pak tu mám spoustu memo a podpisů, na čem vlastně tu sbírku mám založenou. Sbírám tam kousky dresů, legend, NBA nebo podpisy. A vyhrál jsem nějaké loty po třech hráčích. Vyhrál jsem Detroit a Golden State Warriors a místo Detroitu mi přišla Atlanta Hawks, tak jsem prodejci psal, myslím si, že už jsem vám to říkal. A prodejce mi poslal ještě Detroit zpětně a Atlantu nechtěl zpátky, takže pro mě dvojí výhra. A za tu Atlantu tam byl Epic Legends jersey legendy Hall of Famera Dominika Wilkinse. Určitě doporučuji se podívat na nějaké jeho smeče. Soupeřil s Michaelem Jordanem ve Slam Dunk contestu. Na konci 80. let, je to limitované do 99. Vinnie Johnson, jeden z éry Bad Boys Pistons z Detroitu. A člen Dream Teamu, další Hall of Famer, Chris Mullin, bojovaný trojkař z Golden State. A potom borci, kteří vlastně byli součástí té Atlanty, a to je Thor Ratliff, kterého bych si asi samotného nekoupil. Karta nádherná, limitace do 60, ale hráč je to slušný, že si jej ve sbírce nechám. Ty paralelní varianty jsou parádní, původně jsem chtěl podpisy pouze Hardsight, ale hodně podpisů v této sérii na samolepce. Ale samolepky mi prostě nevadí, furt je to podpis toho daného hráče. A jde mi o to, jestli se mi ta karta líbí, a to se mi líbí. A tady ta samolepka nějak nepřekáží vlastně tomu designu té karty, takže tady Theo Ratliff. Není to Hall of Famer, ale je to vynikající defenzivní hráč, to stejně platí o Tree Rollinsovi, oba dva vyhráli, myslím, byli nejlepší blokaři vlastně soutěže v nějaké sezóně. A Tree Rollins je starší, hrál dříve, a to je 25 z 25, tady ta pink varianta. Další solidní hráč, a to máme Hardside podpis, a to je Ward B. Free, který se přejmenoval na Ward B. Free a jmenoval se Lloyd, ale nebylo to úplně cíleně, aby to bylo World Be Free, samozřejmě výsledek to byl, ale už předtím říkali spoluhráči World. Nějak v 28 letech si oficiálně nechal změnit jméno, zaznamenával kolem 25-30 bodů na zápas, hodně slušný hráč, takže další podpis legendy NBA. Potom tu máme dalšího hráče Warriors, takové trochu zlého muže, a to je Latrell Sprewell, který ve Warriors skončil nechválně, když přišel s pistolí, myslím, na trénink a vyhrožoval trenérovi. Ale pak se znovu chytil v New York Knicks a v Minnesota Timberwolves. A můžete ho vydávat na zápasech New York Knicks v publiku. Taky velice zajímavý hráč. No a pak tu mám dvě největší jména, ze kterých mám obrovskou radost. A to je, tady máme award winning finals MVP Chauncey Billups, a to už je Hall of Famer. Jeden z nejlepších rozehrávačů začátku tisíciletí s Detroitem Pistons porazili vlastně Lakers, nabité Lakers ve finále 2004. Tady mám přímo, jak vyhrál tu MVP trofej. A je to limit, jestli to vidíte, 8 ze 49. A už je to opravdová legenda NBA, takže moc podpisů Chanceyho Billupse nemám. Mám velkou radost z toho, že se mi podařilo získat tento a další legenda NBA. Joe Dumars, taky vítěz NBA a vítěz Finals MVP, takže nejúžitečnějšího hráče finále v roce 89. Tíhleti borci, tíhleti zlí muži z Detroitu potrápili Jordana, než on začal vyhrávat i svoje tituly, tak nemohl přejít právě přes Detroit. A tenhle borec Joe Dumars zobránil, takže taky je jeden z nejlepších shooting guardů historie a limitace 45 ze 60. Dva skvělé podpisy do sbírky Spectra. Mám obrovskou radost těchto dvou kousků. Tak, dost už povídání, doufám, že se vám karty líbily.
i to, co jsem vám k ním řekl, že to bylo aspoň trochu zajímavé. A teď už jdeme na ty balíčky Prism a budeme doufat, že se nám podaří chytnout minimálně základní kartu Viktora Wembanyamy na Prism. To se dá sehnat kolem nějakých $30 a pak jsou samozřejmě paralelní varianty, kdyby nám padla Silver. Bylo by to úžasné, kdybych si nechal do sbírky. A v těch retailech čekám spíš hlavně řadové varianty, ale může tam být vždy jedna lepší karta a tady v tom Value Fat Packu jsou 3 nebo 4 lepší karty a 3 z toho by měly být Red and White Parallel, Red, White and Blue paralelky. Takže pokud by se podařilo něco chytnout na nich, bylo by to skvělý, takže držte palce. Jdeme na to. Takže první máme řadovou kartu a je to Jamorant z Memphisu Grizzlies. To čekám, že bude mít parádní sezonu, pokud se znovu nezraní. Legenda New Yorku, Carmelo Anthony. A máme silver parálku, je to teda Denver Nuggets a je to DeAndre Jordan, kdysi skvělý center, hlavně LA Clippers, a teď i své minuty prodal v Denveru. Sympatická silver parálka a Lugens Dort, defenzivní hráč. Takže sympatická silver a do sbírky si asi nenechá. Bohužel roky se nepovedla, tak teď jdeme na to hlavní a to je tenhle value pack. Tady už doufujeme, že se něco povede hezčího. Ty paličky vždycky mi jdou rozbalit. Něco barevného tam je. Tak, Draymond Green, LeBron James, kamarádi. Rivalové. Brandon Ingram, bývalý hráč Lakers, tím sympatické. Hunter Tyson je naše rookie karta, Denver Nuggets. Cameron Thomas, Brooklyn Nets. Druhá rookie karta, vidíte, že je tam hodně, zatím nepadlo jméno, co bychom chtěli. Bilal Koulibaly. Tak a Emergent. Kason Willis. Předpokládám, že to bude hláček. A máme tu červenou paralelku, nebo je to ta barevná? Timberwolves. Dobrý hráč, Mike Conley, který měl hodně velký podíl na úspěchu Timberwolves této sezónu. Jeho spolupráce s Rudy Goberem se prodala. Hodně šikovný rozehrávač, dlouhý roky v Memphisu nedoceněnej. Myslím si, že měl výborný vliv na celý tým i na Anthonyho Edwardsa. Je to sympatická karta. Máme teda silver parálku, ale není to Spurs, jsou to Clippers. A je to Paul George, to je taky sympatická. Paul George, tady máme co další ruky kartu. Předpokládám. Tak tady je to takhle. Cavaliers. Máme ruky kartu, tu parální, ale to je Jillian Phillips z Chicago Bulls. Zelenou parálku máme Chris Lavert. A poslední, opět Clippers, Nikola Batum. Tak tady se nám nezadařilo. Andre Harta, Hunter Herbert Jones a Vasily Micić, hodně slušný rozehrávač, teda nováček staršího ročníku, ale vyměnil ho standard do Charlotte Hornets a hrál tam velice slušně. Tak, to byly naše balíčky, silver parálka, bylo vlastně 3 parálky, nebo 5 parálek celkem, insert, 3 nováčci, ale bohužel nepadlo nám žádné lepší jméno. To samozřejmě nevadí. Přiznám, že mě to bavilo, trochu jsem se bál Prismu a teďka přemýšlím, že bych vzal ještě nějaké balíčky, protože bylo to zábavné a ta šance na toho Wembyho je tam veliká. Jo, veliká, je velká a těch paralelních karet v tom value packu je hodně.
To bylo basketbalové video, pokud byste měli nějaké karty, kolem těch, co jsou teda do sbírky zájem, tak hlavně z toho, co jsem otvíral, tak mi napište na můj Instagram nebo na moji Facebookovou stránku, odkaz najdete pod videem. A my si dáme soutěž, kde soutěžíme teda o hokejové karty, tentokrát se to týká srazu sběratelů, který je 28. září v Šumperku, a soutěžíme tam o pozice do group breaku drahého boxu The Cup v hodnotě vlastně 21 000. Doporučím se zúčastnit, stačí být odběratelem, napsat do komentáře díky za soutěž. Přesné podmínky se vám ukáží teď na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi, budu se těšit na vaše zprávy ohledně basketbalových karet. Doufám, že se vás ozvete co nejvíce a rozjíbeme i basketbal kromě hokeje. A já se na vás budu těšit u dalších videí. Určitě si nachystám ještě show NTL z těch zbylých sportů, ty baseball, fotbal, americký fotbal. Také mi něco přišlo. Ideálně bych to spojil s nějakými balíčky, ale nejde otvírat do nekonečna, když to netahám ruky karty Wembyho a podobně, ale něco si zase nachystám. Mějte se krásně, ahoj.